uznejte. Tak, jak jsme říkali, kdykoliv. To je pověstná, prostě, jak jsem říkal. No. Ale teď jdeme k vážnějšímu tématu. Ale budeme se držet zahraničí, protože vám budeme se snažit s odborníkem na pojištění, s Ondřejem Rušikvasem. Dobré ráno. Dobré ráno. Poradit v tom smyslu, jakým způsobem byste se měli pojistit, pokud se vydáváte do zahraničí. S jakými problémy se v této souvislosti nejčastěji setkáváte? Tak obvykle v toto období lidi cestují na dovolenou, takže jde o cesty k moři za sluncem, takže nejčastší věci jsou určitě spáleniny, různé zažívací problémy, které jsou způsobené jinou stravou, jiným prostředím. To řeší pojišťovna? Taky, určitě. Jakože to pojistná událost je mi špatně? Určitě. Záleží taky, kde vám je špatně. Že? Když vám špatně v Egyptě, tak je to hodně špatný. Tam je špatně, ale každému. Ano, ale to je otázka, jaký to má průběh. A samozřejmě i v těch případech, které vypadají relativně banálně, tak ten průběh může být poměrně dramatický, pokud ten klient nevyhledá správnou pomoc. To znamená, měli bychom volit jiné pojištění, pokud se pohybujeme třeba v rámci Evropské unie, anebo pokud jedeme do exotičtějších zemí. Rozumím tomu správně? To si úplně nemyslím. Myslím, že je potřeba se dobře pojistit v obou případech. V Evropské unii existuje určitý systém, který je známý, že v rámci státních zařízení je možné získat vlastně ošetření zdarma. Je to zavádějící do určité míry, protože zdarma není nic a nikde. Jde pouze o to, že teda ty státní zařízení jsou schopni poskytnout neodkladnou péči, ale ve většině případů si klient platí ještě další náklady spojený s léčením, s léky, s převozy a tak dále. Takže v každém případě doporučuji, aby se každý připojistil a v rámci mimo evropských států, to je spíš otázka i kultury, prostředí a tak dále, kdy často ten klient může být překvapen tím, že prostě věci fungují jinak, než je běžné v Evropě. Pojďme to vzít tedy od úplného začátku. Chystám se někam na dovolenou, mám ještě dost času. Jak třeba postupovat, nebo jak si vybrat tu správnou pojišťovnu? Kde to je za míň, nebo... To tak jako vždy platí, že to nejlevnější nebývá, to nejvhodnější. Tady se bavíme o stovkových položkách a já si myslím, že ty rozdíly jsou opravdu marginální, ale bohužel často rozdíl v tom obsahu může být poměrně velký. Lidé jsou zvyklí, nakupují v obchodních řetězcích a tam jde vlastně hlavně o tu cenu a ne o kvalitu, takže tady bychom to tady měli opustit, ten model. Tak tady nejde o to jídlo, nejde o běžnou věc. Jde o to, že je pojištěno zdraví a to je poměrně vážná věc. Zejména pokud ten klient je v zahraničí někde v zemi, kde teda ty standardy zdravotnictví a vůbec lékařská péče není úplně na dobré úrovni. Takže určitě cena podle mého názoru není rozhodující. Rozhodující je obsah a ten obsah, protože se jedná o pojištění, je často do určité míry skrytý. Bohužel je to chyba i pojišťoven, že ne úplně transparentně a jasně informují klienta o tom, jaký je rozsah toho pojištění. Vy si obvykle třeba vybíráte pojištění na základě těch částek, které vidíte, že jsou pojištěný, ale ta částka může být velmi vysoká, ale neznamená to prakticky nic. To znamená, před závěrem tohoto vstupu shrňte to pro lajka. Já když se podívám v pojišťovně na to, co mi nabízejí, že pojistí, tak mi to vždycky přijde jako optimistické, hezké, že tam je mnoho možností, které mě vůbec nenapadly, ale pravděpodobně jsou ještě další, které tam nejsou a které mě opět nenapadají. Čili co bych si měla hlídat? Já si myslím, že si musíte hlídat to, aby to bylo srozumitelné, ta nabídka, aby nebyla příliš složitá, aby léčebné výlohy, asistence byla na kvalitní úrovni, aby pojišťovna vlastně poskytovala vlastní asistenci, pokud možno, protože ta asistence, která se týká léčení, je velmi specifická, to nejsou auta, to je lidský život, to je lidské zdraví. A pak samozřejmě nevybíral bych ty nejlevnější varianty, protože ty jsou vždycky podezřelé. My se tomuto tématu budeme s Ondřejem Rušikvasem ještě dnes věnovat v podstatě až do konce Dobrého rána. I vy samozřejmě můžete své dotazy směřovat na dobréráno.tv. Ondřej Rušikvas vám bude odpovídat potom později ještě. Nejdřív si ho vyspovídáme my, ovšem teď si dáme něco zdravého. Na talíř. Na talíř, abychom se nemuseli připojišťovat i tady u nás. Dobré ráno.